Pojízdný reportér Václav Malina, zastávka 8. Ivan Boreš, kytarista, skladatel, učitel hry na kytaru. Ivan Boreš, prachatický rodák, vyučený zámečník, pracoval v různých profesích. Českobudějovickou konzervatoř zakončil téměř jako třicátník v roce 2005. Studia na Akademii múzických umění v Praze u profesora Štěpána Raka zakončil v roce 2011. Absolvoval kytarové kurzy a semináře Luboše Andršta, Petra Zelenky a Rudyho Linky. Kromě České republiky koncertoval ve Švýcarsku, Dánsku, Anglii, na Ukrajině, v Řecku, Bulharsku, Francii. V Nizozemí odehrál s kapelou Jana Císaře turné s americkým bluesovým zpěvákem Stevem Wilkinsonem. O Vánocích 2013 vystoupil v Kyjevě na náměstí Majdan s tamním houslistou Matvějem Mironovem. Jen pár hodin po natočení tohoto rozhovoru odletěl do Brazílie s formací Bestia Punk. V hudebních žánrech je Ivan Boreš široce rozkročený, snad jen dechovku nehraje. V současné době učí elektrickou a klasickou kytaru na Konzervatoři České Budějovice a v Základní umělecké škole Prachatice, externě také na Pedagogické fakultě Jihočeské univerzity. Povídání s Ivanem Borešem začneme zlomovým okamžikem, kdy se od řemesla, potažmo od manuálních profesí, vydal na hudební dráhu. No, tak takový to tápání ve tmě, klasický prostě, že člověk dělá něco, co mu asi prostě není blízký až tolik a kvůli penězům prostě to nestačí. Takže jsem se prostě jako tak nějak chvilku ztrácel v mlze a ve tmě. Takže jsem zkoušel všechny možný zaměstnání, které by mě oslovily třeba víc a o té konzervatoři jsem začal přemýšlet, až když jsem začal víceméně sám jako i skládat a zajímat se prostě o starou klasickou muziku na kytaru a viděl jsem v tom nějakou cestu, která mě je nejbližší. No a pak už bylo jenom jako otázka setkání pár lidí, kteří mě k tomu namotivovali, nasměrovali. Byl to jednak Emanuel Kimmel na konzervatoři v Budějovicích, u kterého jsem pak studoval, ale byl to především i jeho kolega na hamu Petr Fiala, Franta Lukáš, který tam současně učí na kytaru. A to setkání s těma lidma prostě, který mě trošku šťouchali, jako ať to prostě zkusím, že to není prostě i jako pro staršího člověka, jako jsem byl já v té době, cesta prostě nějaká složitá, že když tomu dám maximum a všechno, a tak to prostě vyjde a můžu dělat, co mě opravdu baví. Na konzervatoř jsem nastoupil asi, když mě bylo 25 let. No a jak jsem neměl maturitu, tak jsem to teda všechno musel dohánět, takže jsem se snažil být, jak to jenom šlo, s odpovědným studentem. Takže v tom mezidobí dělal si klasicky to řemeslo, když jsi říkal, že jsi vystřídal spoustu profesí v tom tápání, když to řeknu takhle? Jo, tak bavila mě práce prostě jako i manuální, to jako nemůžu říct, že bych byl nějaký lenoch, jo. Takže jsem zkoušel prostě dělat na montážích plastové zahrady. No, to jako v Vitoně jsem pracoval tady v Prachaticích. Ta klima, ta vzduchotechnika, jako tam jsem byl po vyučení opravdu jenom asi rok před civilní službou, takže ta civilka byla takový mezník v mém životě, že jsem tam měl docela rok a půl času přemýšlet, co budu dělat dál, jestli se mám vrátit do té samé práce, anebo prostě se porozlínout jinde, takže mý působení rok a půl na civilní službě v Chrobolech bylo strašně jako zajímavý proces, protože jsem tam prostě mohl dělat nějaký prospěšný práce, prostě i v přírodě a jako místo vojny prostě. Já jsem na vojnu nechtěl, protože jsme měli kapelu s Vlastou Korytarem. Jsem hrál v kapele Detorex, která prostě tam prostě byl i ten Vlasta byl můj vzor trošku, že taky šel na civilku, takže my jsme na tu civilku šli, protože jsme se 3krát týdně scházeli ve zkušebně a nechtěli jsme to opustit. Takže ta civilka byla jako pod obcí. To byla pod obcí Chroboly. Pan starosta tenkrát z Korunka mě milosrdně přijal do svých řad. No trošku se to starším, se kterýma jsem pracoval, nelíbilo, protože kdo není na vojně, není chlap, že jo. Takže s tím jsem trošku bojoval na začátku, ale Chroboláci jako mě celkem přijali.
Vzpomeneš si, jakými kapelami si prošel, protože zmínili jsme Detorex, ale to nebyl asi první. To první nebylo, předtím samozřejmě byly takový nějaký hokusy pokusy. Už v 8. třídě jsme měli kapelu Abator s Honzou Grillingerem. První koncert, který jsme uskutečnili, bylo v hospodě na baráku. To jsem tam to tátovi sdělil v 8. třídě, prostě, že máme koncert, tak se trošku divil, kde. Jsem mu řekl prostě v takové restauraci na baráku, tak to málem neprošlo, ale nakonec to proběhlo. No a hráli jsme prostě takový ty klasický český black metalový kapely jako Thor, Root, no, tak prostě jsme do toho plácali, no. A potom ta geneze, co se týče kapel? No, tak trošku jsem se napojil na Patrika Dragouna, který opravdu jako muzikant mě velmi bavil i baví, jako když si poslechnu jeho jako věci, nevím teda, co dělá v současné době, ale tenkrát jsem k němu chodil prostě na kukačku, jako protože měl skvělý mašinky, jako multi-efekty, měl skvělou kytaru a tam jsem opravdu jakoby si mohl zkoušet ty zvuky u něj doma v pokoji, takže to mě docela motivovalo. Taky bylo výborné setkání s Liborem Horou, s jeho kapelou Vrozená vada, protože měli zkušebnu na leptáči, tak jsem se tam občas nachomejt a mohl jsem si tam zahrát prostě a už ani nevím, co to bylo za kytaru, co měl Libor, ale prostě jsem si tam mohl zapojit prostě do pořádného komba zvuk, protože jsem do té doby hrál přes rádio, no, který jsem odpálil úspěšně. No a potom teda přišel ten Detorex už? No, taky ještě ne, bylo tam období prostě vodňanský kapely Seance a zároveň teda i Dirty Lesbians Dark Prachatický, který jsem bubnoval. Jo, ale to byly 2-3 koncerty, více jich nepamatuju. A kapela Seance byla taková prostě asi první kapela, kde jsem začal hrát na kytaru jako pro docela dost lidí. Jo, jako byly to klasické malovičky, nějaký zábavový sály tady. A asi díky tomu si mě všiml Vlasta Korytar, který mě oslovil, že zakládá nový Detorex, protože ten původní už jakoby končil, tak chtěl udělat obměnu a začali jsme hrát takový technický trash metal a byl to můj první takovej drillový učitel, který fakt jako mě nedal zadarmo nic. Jo, takže za to mu docela děkuju, že byl první stroj takový, který mě jako vycvičoval, vymýšleli jsme různý dvojhlasy, nebo spíš on je vymýšlel, já jsem se to učil. A jako byla to výborná zkušenost a nedávno jsme se setkali prostě u něj doma, dali jsme si pivko a pokecali jsme asi po 10 letech snad, bylo to super setkání. Tam jsme takovým Detorexu, no a potom jsem vlastně zjistil, že ten metal mě není už takovej jako blízký, protože jsem zjišťoval, že je spoustu bluesových kytaristů, byl jsem na B.B. Kingovi a tam byla hraniční prostě, když tady byl poprvé v Čechách, tak v Praze, tak vlastně díky Sekře, která mi koupila lístek, protože jsem měl kazetu B.B. Kinga ve Walkmanu, tak mi koupila ten lístek a já jsem tam šel, dokonce mi tam dovedla, protože jsem nevěděl, kde to je. Řekla mi, užij si to brácha, tak jsem se tam rozbrečel, když hrál. A od té doby jsem si koupil bluesovou kytaru prostě po jeho vzoru ES-335 Gibson a hrál jsem blues, napojil jsem se tady na partu z Račího Dvora Michala Ištoka, kde jsme hráli v kapeli Bludiště, takovej šumavský free jazz psychedelický, ale bylo to s jeho bráchou, vlastně ten hrál na bicí, pak tam přišel Marian Jungwirth na bicí, takže ten to hodně zvednul. Začala tam hrát Kačka Naďů na příčnou flétnu, což bylo taky skvělý. A začali jsme brázdit i jazzové kluby, prostě třeba myslím, že to byla jazz klub Železná, prostě, kde jsme hráli asi 2x nebo 3x a jezdili jsme tam takovou 1203, jsme nad hlavou z Kravína vždycky. A pamatuju si na historku, že jsme nevěděli, kde to je, tak jsme oslovili taxikáře, aby nás tam dovez. Takže my jsme jeli za ním, za taxikářem a on jel před náma, aby jsme strefili tu správnou ulici, protože jsme vůbec netušili, kde ten jazz klub Železná je. Takže to jsou takový pravěk. No. No povídej dál. No. Toho máš za sebou hafo, no. No a to Bludiště vlastně potom nějakým způsobem skončilo. Michal se věnoval kravám, trošku chtěl solovou dráhu, takže se to rozpadlo nějakým způsobem. Pak jsem s Kačkou Vejzu jsme vlastně Naďů tenkrát jsme pokračovali dál v kapele Jazz Nuts, kde hrál i Jakub Weiss, na kontrabas Petr Vyroubal a měli jsme opravdu už jako trošku, že jsem se snažil učit hrát ten jazz tak jako v poslechu, protože jsem teorii moc nerozuměl, tak jsem jako lovil ty nápady jazzový prostě nějak z nitra a to trvalo docela dlouho.
pak jsem vlastně díky tomu, že jsme takhle hráli, šel na jeden free jazzový koncert, kde hrál skvělý avantgardní kytarista Boris Gaglojev. A já jsem mu říkal, že se mi to hrozně líbilo a on říkal, jestli jsem na co hraju. Já říkám, že jsem kytarista, ale a zrovna jsem v té době pobýval trošku v Praze. A on říkal, tak uděláme nějaký duet a můžeme hrát spolu. A takže ten mě vlastně napojil na nějakou bossanovu, prostě to byl pro mě úplně vesmír. A začali jsme cvičit vlastně jako kytarový duet a jako v jazzové podobě, což bylo pro mě tenkrát hrozně náročný, protože v kapele dobrý, ale nebyl jsem zvyklý na takovouhle komořinu jenom ve dvou. Ale byla to strašně dobrá zkušenost. Bohužel Boris Gaglojev už nežije, ale tak hrozně rád na něj vzpomínám, protože on byl taková ta stará, dneska to není populární ruská avantgardní škola. On jako se přestěhoval do Čech, aby vypadnul z toho Ruska. A bohužel to neslo následky s tím alkoholismem trošku jako větší, takže a jak říkám, byla to výborná zkušenost hrát s někým, kdo jako uměl vést prostě ty jazzové linky, jako jo, prostě oni se to tam v tom Rusku stejně taky učili, takže jo, my jsme to tady měli zakazovaný víceméně, takže to byl takový další milník. A pak velký milník v životě byl kontakt s Petrem Zelenkou i s Lubošem Andrštem, kterýho jsem byl na kurzech, ale to je taková trošku zamotaná věc. Ale ten Petr Zelenka je do dneška můj velmi výborný kamarád prostě a je to skvělý kytarista, muzikant, člověk, jazzovej, nejen jazzovej a včera měl u nás na konzervatoři seminář, kdy vlastně po 10 letech začal hrát znova na kytaru, jako na jazzovou. A bylo to absolutně skvělý, prostě viděl jsem prostě mistra, jako jak cvičí prostě a i pro studenty, především to bylo kvůli studentům, i když jsem jako ho žral i jako já, protože si ho vážím, tak pro ty studenty to bylo velké otevření, jak mají cvičit dál, protože kdy nějaký hranice končí, člověk to omílá, ale když to potom slyší od někoho, kdo vlastně dělá to samé, co děláme my, ale dělá to trošku jinak, tak jim to potvrdí prostě, že cvičit se na tu kytaru musí strašně moc způsobama, že to není jenom teda stupnice, ale je to o zpěvu, prostě představovat si prostě harmonii a tak. Bylo to strašně dobrý s tím Petrem včera. Takže ten po 10 letech třeba začal hrát znova jazz Petr Zelenka. Tak to bylo taky jako dobrý setkání s ním. No a pak vlastně ta vlna na té konzervatoři, tam už jsem se napojil na tu klasickou hudbu, protože jsem slyšel prostě zase, jo, byl jsem na Paco de Luciovi, prostě říkám, no tak ty vole, tak to všechno můžu zahodit prostě a budu cvičit flamenco, že jo. Protože jsem byl jak neřízená střela, když mě někdo něco oslovilo, jo, a slyšel jsem to prostě naživo, tak jsem byl z toho úplně pav prostě, co předváděl. No a pak bylo rozhodnutí, že jsem byl na koncertě Štěpána Raka a ten mě jako dostal svou technikou tak, že jsem říkal, tyjo, ale jak já to mám všechno stihnout, jo. Jak se to mám naučit prostě, teď já musím chodit do práce, prostě plácám se tu a právě tam přišlo to rozhodnutí, jako že bych to měl dělat asi, když už se teda chci rozhodnout to dělat na nějaký takovýhle úrovni, tak jít na tu konzervatoř, prostě hlava nehlava a zkusit to. A to bylo to rozhodnutí v těch 25 letech tam nastoupit, no. Takže o rok dřív jsem se připravoval samozřejmě, mě tady připravovala i Kačka, tenkrát Naďová, Vajzová, prostě z teorií, protože jsem byl plonkovej, že jo. Takže to bylo super, no. A ta konzervatoř mě teda nakopla tím směrem, jako že jsem cvičil tu klasickou hudbu a do toho jsem zapisoval ty svoje drobné skladatelské pokusy. Otevírala se tam skladatelská třída po boku Jirky Churáčka a Radka Rejška, takže vlastně to bylo úplně skvělý, takže jsem tam nastoupil do té třídy, pak oficiálně, jo, takže 4 roky zase studií plus ještě klasika plus skladba. A pak jsme na základě toho, že jsme tam dělali různé autorské večery s nahrávkama, tak si toho všiml i Štěpán Rak, protože tenkrát už u něj studoval František Lukáš. Jo, a říkal, jo, co to tam je, taky za kytaristu, prostě ať se přijde podívat, prostě, když takhle píše, ne, tak jsem dostal takový laso, prostě, že po šťouknutí, tak jsem tam za ním vyrazil, no a začala procedura, prostě příprava na hamu a dalších 6 let prostě studií, prostě u mistra, no. Takže to bylo zajímavý. No, ale na hamu jako to pro mě nebylo jenom setkání s klasickou kytarou, ale strašně rád jsem navštěvoval soudobí koncerty současné hudby, protože mě to víc jako táhlo, víc jako spíš té skladbě, než prostě k těm klasickým sonátám, i když jsem je teda absolvoval, jo, jako to, bez toho to nešlo, bez
drillu a pochopení té klasické hudby. Ale furt jsem směřoval spíš k té současné vážné hudbě. No. Než jsem se zase potom vrátil prostě k tomu jazzu prostě trošku víc, protože jsem začal hrát s Matvem Mironovem, který je teď pořád v Kyjevě. Toho bych hrozně rád pozdravil a přeju si, aby se vrátil prostě k nám, aspoň zahrát pár koncertů, má tam rodinu, žije tam prostě, není mu tam vůbec dobře. Píšeme si, jsme v kontaktu každý měsíc. Vždycky se ptám prostě, jak se má a je mi z toho trošku smutno, když vím, že prostě my se tady máme jak prasata v žitě a on tam nemá třeba ani elektřinu, takový muzikant. To by jako mělo skončit jako nějakým způsobem ty Rusáci jít do prdele prostě. No. Současné tvoje působení, ať už se týče skupin a ať už se týče tvého pedagogického zaměření, kde vyučuješ a kde hraješ? Tak vyučuji v základní umělecké škole v Prachadicích. Tady učím elektrickou kytaru s klasickou kytarou, to jako záleží prostě, kdo má o co zájem. Tady mám výborný žáky, pak o level výš, mám na konzervatoři prostě další žáky skvělý, tam učím elektrickou kytaru, no. A ještě teda učím na fakultě na pedagogických Budějovicích a tam učím jako externista kytaru. No, takže mám třeba žáka, který mi chodí na konzervatoř a zároveň stíhá tu fakultu, takže to kombinujeme. No, takže toho mám jako učitel dost a ani už nevyhledávám, jako dřív jsem učil hodně soukromně, takže jsem si dával echo, prostě jestli někdo nechce, prostě, že bych ho rád učil. Teď už tu kapacitu takhle nemám, takovou, ale jsem rád, když se někdo ozve, že chce třeba pomoct s talentovkama, jak se má připravit na tu konzervatoř prostě a tak. Takže tomu rád jako vyhovím a nemusí to být zrovna na Budějovickou konzervatoř. Jo. Byli u mě zájemci, že chtějí prostě třeba do Prahy na ješkárnu, jestli bych jim něco neřekl, tak vůbec to nemám tak, že bych prostě, když jsi na ješkárnu, tak nechoď ke mně, že jo. To vůbec nemám, když je někdo otevřený, tak, protože já jsem takový možnosti taky jako měl, občas mě teda jako někdo nechtěl učit, jako že na mě neměl čas, takže chápu i to, že vlastně je to takový potom bolavý, když vlastně člověk chce, má zájem a ten druhý řekne, já na to nemám čas prostě, že jo. Vždycky nějaká cestička se najde, samozřejmě to není o tom, že bych učil pravidelně, prostě aspoň nějakou konzultaci jsem schopnej jako dát prostě. Jsem třeba i učil ve Vimperku v Zušce a prostě když jsem prostě potřeboval, už měl jsem na konzervatoři docela hodně hodin, nestíhal jsem to, tak jsem se všema se rozloučit, prostě říct, že to bylo fajn a s tím, že jsem prostě nespálit si mosty je asi v životě důležitý, když to opravdu člověka bavilo, nebo prostě neodejít v nějakém nahoru, prostě, že mám nějakou práci jinou, že jo, prostě já už na to dlabu takže to je dobrá cesta, no, si myslím pro každýho. Kdy ti poprvé napadlo, že bys vyučoval, že bys učil klasickou nebo elektrickou kytaru? Tak jako v mládí jsem o tom vůbec nepřemýšlel, já jsem chtěl být prostě muzikant jako na pódiu nebo hrát, prostě skládat, zapisovat si do not. Jenže když je člověk na té konzervatoři a vidí, že k někomu chodí prostě a teď vlastně ty učitelé ho inspirujou, že taky učí, že to je zajímavá práce, pěkná prostě s lidma, prostě něco vytváříte na té hodině, prostě můžete předávat zkušenosti, zároveň se učíte od svých žáků. Tak to prostě přišlo jakoby přirozeně na té konzervatoři, že vlastně to učitelství k tomu patří, pokud má rád lidi člověk. No. Jsi řekl zajímavou věc, že čerpáš od žáků, takže je to vzájemný proces? No určitě, žáci jsou velký učitelé. to je jako bezesporu. A jako, tak to prostě je, no, jako člověk se kolikrát jako udělá nějakou reakci prostě a člověk prozkoumává i tu osobnost, ne, že by ho sledoval, co dělá, že jo, to, ale v té hodině jsme face to face prostě a teď se tam něco děje, no. Jsi přísný učitel? Jo, tak to... Se to blbě posuzuje, ale zkus. Jo, tak jako občas zasyčím jako vnitřně, když něco prostě nejde, ale pak zjistím, že proč to nešlo, že třeba ten žák byl třeba nemocnej, nebo prostě to, a rozhodně nejsem žádný pedant, který by se sjížděl prostě po někom jako despoticky, nebo to vůbec ne, to není v hudbě ani zapotřebí, prostě má buď člověk o to zájem, anebo nemá, a nebo na to má čas víc, nebo má spoustu jiných koníčků. Já jsem vždycky hrozně rád, když ten žák sportuje, nebo má jiný zájmy, prostě ještě třeba do toho maluje, chodí na balet, prostě věnuje se umění třeba ještě i jinému. Nejsem rozhodně takový ten, že prostě jestli nenacvičíš tu stupnici prostě na 160 prostě do příští hodiny, tak ti dám 5.
Takže také to nemám, nebo abych se mu posmíval, že něco mu nejde, protože mně se to taky nemusí podařit. Takže takový výraz, ty si kopyto, ty už sem nechoď, to od tebe žáci neuslyší a žačky. No, tak neříkejte nikdy, že jo. Jo, ale asi bych se tomu zasmál, asi bych se hned omluvil. Když jsem mluvil i s několika osobnostmi, tak říkali, že chodili takzvaně do lidušky nebo později do základní umělecké školy, že třeba chodili na housle nebo na jakýkoliv nástroj a že se jim tam nechtělo, že a když šli odtaď, takže i plakali. Má tohleto cenu, když takhle ty děti vlastně už nechtějí a třeba i ty rodiče je k tomu nutí, ale dítě a i učitel cítí, že to prostě lidově řečeno k tomu není? V dnešní době už to asi takhle není. Za Beethovena přivazoval taťka k pianu, že jo. aby prostě byl takový, jaký je. Ale to je hrozně těžký, mě kdyby někdo takhle prostě, tak si to dělám třeba sám, jako na tu kytaru budu hrát třeba dál, protože mě to vnitřně naplňuje a baví mě to. Tam je otázka, jestli ho to opravdu nebaví, tak je to potom těžký, že jo, no. Je to těžký pro toho učitele, prostě i pro toho žáka. Tam potom může vzniknout něco, co není úplně OK. Takže ten zájem tam musí být na prvním místě. Jako, a není to jenom zájem prostě být hvězda, jako dá to na sociální sítě, prostě, ale takový ten zájem o ten zvuk toho nástroje, jo, ať je to klarinet, jo, ať je to kytara a jakýkoliv nástroj, tak ten člověk prostě musí vnímat tu hudbu, že to je něco povznášejícího, že to je vesmír prostě. No. Dostáváme se na tvé jedno ze současných působišť a to je základní umělecká škola Prachatice. Ta si bude připomínat z té výročí, takže tradice tady je. Jak se ti tam vyučuje, jaké tam jsou podmínky, protože to můžeš srovnávat už, ať jak si čerpal vědomosti a dovednosti jako žák různých akademií a tak podobně, tak jak by dopadlo to srovnání, Zušky, jaké tam jsou podmínky pro tebe a pro žáky? Tak podmínky jsou tam osobnostně, myslím, že úplně skvělý, prostě je tam dobrá parta. Samozřejmě v každém kolektivu může být nějaká nespokojenost, ať je to prostě ve školství, ať je to prostě na jiný profesi, takže ty lidi se tam potkávají a musí souznít prostě v nějakém duchu a v nějakém pozitivním přístupu k věci. Takže to tam jakoby je na prvním místě a mě se tam prostě učí dobře, jinak bych tam prostě nebyl. Kdyby se mi tam učilo špatně, tak tam prostě jako neučím, nebo bych se frustroval, nebo prostě bych dělal nějaký prostě pomlouvačný drby, nebo to. Prostě člověk by se měl podívat prostě na to tak, že prostě co tam je pozitivního, co tam je dobrýho a jsou to ty žáci prostě, kteří jsou výsledkem té školy prostě. Jenom se zeptám na ty kapely, v kterých teď Ivan Boreš hraje. V jakých kapelách Ivan Boreš hraje a co ho čeká v nejbližší době? No, tak v kapelách hraju, v hodně kapelách, až jsem si to trošku nadělil trošku víc, než asi je možný stíhat, ale tak řeknu to, prachatický muzikanti tady jsou, zaplať pámu za ně. Takže prachatická kapela Instrumentální Viva Joe, to je moje srdcovka taková, protože tam prostě se vracím ke kytarovým solům a myslím si, že kompozičně jsme zvládli krásné 2 desky. Pak je to taková trashová kapela Dirty Lesbians Duck, se kterou jsem začínal jako bubeník a pokračuju s těma kámošema dodnes. Takže nějakých 30 let, já už nevím, ale měl jsem velkou pauzu, jo, takže hodně s nima hraju. A pak je to kapela Masáž, která taky hraje od roku 2014, je to takový hodně avantgardní blázinec, takže Masáž. A pak mám různý projekty, no jo, Bestia Punk jedeme do Brazílie na 3 týdny a aktivně zrovna zítra mě čeká koncert s Otou Hejnicem, Tomášem Machem, housle a perkuse. To je takový projekt prostě spíš s Tomášem a Oto si s náma takhle zabubnuje, to bude super, moc se na to těším, protože jsme natočili s Otou i nějakou desku. Je to super bubeník, prostě no, skvělej. Pak aktivně docela jsem napojený na Vojtu Vrtišku z konzervatoře, tam máme kytarový dueto a pak jsem díky tomu, že jsem byl v Praze, tak jsem se napojil na Michala Rataje a Honzu Trojana, kde máme trio Off Screen, takový prostě performance, prostě live electronic, hodně současný umění, tak Michal studoval i s Honzou na Berkeley, takže tam je trošku pro mě zase jiný vesmír. Takže já se neštítím vůbec ničeho. Jo, prostě jdu do všeho. Je to možná i tím, že mám velmi tolerantní partnerku, která to teda občas jako musí zkousnout zuby nechty, ale drží mi palce a jsem strašně šťastný, že jsme spolu
na kladný vlně prostě, no. Takže to není jenom o mně, ale kdybych cítil, že tam něco hapruje ve vztahu s někým, koho miluju, tak bych musel hodně polevit. Nebo asi přirozeně bych polevil, prostě bych to netlačil. Takže tý bych chtěl takhle poděkovat, že to se mnou zvládá dobře. A samozřejmě moje rodina, která mě strašně fandí a podporuje, ač to není třeba na koncertech vidět, že by tam chodila moje mamka, ale vždycky o tom ví, že to mám na stránkách a ptá se a je zvědavá prostě, jestli tam byli lidi a jaký to bylo, takže podpora rodiny je pro mě taky na prvním místě a funguje to tam. Takže výborně, no. Cítí se Ivan Boreš jako kytarový virtuós, protože někde jsem četl na plakátu. Kytarový virtuós Ivan Boreš. To já jsem teda nikdy, já to jako neřeším, prostě na kytaru se hraje prostě virtuózně, záleží co hraju, no, jako taky jsem měl místa hodně alternativní, že jsem po kytaře pouštěl kuličky a to nevím, jestli se dá spojit s virtuózní hrou na kytaru, prostě nebo jsem rozezníval kytaru větrákem, že jo, už jsem toho měl prostě docela za sebou opravdu dost, ale s tím větrákem to byla zajímavá zkušenost, protože mě poprvé to napadlo v Dánsku na festivale Mandoe pro přírodu jsme hráli a tam se mi kytara jako rozezněla větrem. Jsem si to všiml, říkám, to je hustý a byl tam fučák, bylo to prostě u moře. Tak jsem tam jenom pokládal ty akordy prostě a nechal rozeznívat ty zvukové frekvence, prostě ty alikvóty, prostě, které se z té kytary řenuly. Tak jsem myslel, že jsem objevil svět. Načež jsem zjistil, že vlastně to už asi v 16. století provozovali s větrnýma harfama. Pan Kasper, myslím se jmenoval, ten měl různý věže u moře a používal tam větrný harfy, aby tam lidi mohli poslouchat ten souzvuk. Tak jsem si říkal, jak to převedem na pódium, tak jsem si řekl větrák, že jo? Takže jsem začal větrákem rozeznívat kytaru a zúčastnil jsem se pár festivalů Echoflux v Praze, třeba asi 2x nebo 3x měli o tu performance zájem, takže jsem tam stál s kytarou před větrákem a pouštěl tam ty alikvóty. Asi půl hodiny. No, vydrželi to všichni. No, tak jako tady ty koncerty nejsou tak navštěvovaný, takže je blbý odcházet z koncertu, když je tam 6, že jo. Koukají větráky. Prosím tě, napadají ti ještě nějaké takovéhle netradičnosti, když to nazvu hodně kulantně? Máš ještě něco takového, nebo to přichází tak spontánně? No, už se tím jako tolik nevrtám, protože jsem si opravdu šáhnul prostě asi na ten větrák, to je maximum. Pouštění kuliček taky prostě a různý preparace, že jo, ty se používají běžně. Takže spíš mi jde o ten zvuk té kytary jako samotný, takže jsem samozřejmě měl experimenty se čtvrttónovou kytarou, kde jsem nastudoval Aloise Hábu, jako jeho svitu, se kterou jsem i absolvoval na Hamu. To byla hodně těžká muzika, náročná pro posluchače, teda ten Alois Hába, to byla kláda hrozná, cvičil jsem to rok. Pak vlastně na bezpražcovou kytaru, to mě hodně baví, prostě napřelazený prostě zvuk té kytary, abych se přiblížil k indickému nástroji sarod. Tak tyhle experimenty s kytarama mě baví do dneška, ale spíš hledám zvuk. Nebo jako zvuk v tom lazení, anebo prostě. Ale ta čtvrtonová kytara, to už je za mnou, to byl těžký boj, těžký to bylo nacvičit. Přichystal jsi si se svými kamarády, spoluhráči takovou příjemnou oslavu tvých 50. narozenin. Vybídlo tě to k bilancování i k tomu přemýšlet o tom, co by si v tom uměleckém kytarovém světě chtěl ještě dokázat, zkusit? No, jako zkusit, dokázat, to ani tak jako nepřemýšlím, ono to člověka jako někam hodí, mrští ho to někam prostě a teď prostě, když je nějaká příležitost třeba zahrát si s nějakýma lidma, nebo tak jako to je asi zajímavější, než o tom přemýšlet, co bych, protože to už mám za sebou. Já jsem chtěl být jako kytarista prostě, protože jsem se vždycky rád předváděl a moje první elektrická kytara prostě, když za mnou chodili 7., 8. prostě ze základky do pokoje prostě, tak jsem byl šťastný, že se tam můžu předvádět, jak hraju, takže jsem byl spíš takový a to mi jako trošku zgustalo, takový to hraní, no, nevím, co bych si chtěl dokazovat, prostě spíš mám radost, když na tom koncertě proběhlo spoustu mých studentů, žáků, prostě, který odehráli skvěle a nemuseli to být jenom z konzervatoře, i z té hudebky, prostě, když vidím ty výsledky prostě těch dětí, tak je to, nebo i starších žáků, tak z toho mám asi největší radost, prostě ta pedagogická činnost se mi jako celkem daří a spíš jsem rekapituloval v té 50. prostě nějaký nedávné události, takže
Takže vlastně nějakou věc bych třeba chtěl vymazat, což nejde a člověk se s nějakýma věcma musí potýkat prostě jako celoživotně, že něco udělá blbě, prostě to tak jako je. Jo, takže když jsem potom tam zůstal sám, tak mě bylo smutno jako trošku. No. A pak jsem to teda zapomněl všechno. Chmury přebolely, jo. Chmury. No to nebyly ani chmury, to bylo takový jako fakt, jako najednou to přišlo, říkám, tyjo, tak to je za mnou, no. Tak jako dobrý, tak jdem dál. Jenom připomeň, protože ty jsi s muzikou procestoval spoustu zemí. Máš to spočítaný, kolik zemí, kde jsi všude hrál? A nebo co se ti teď vybaví, když řeknu Ivan Boreš, cestovatel s kytarou? Asi nejvíc ta Anglie, protože jsem tam měl jednak teda hodně kytarových recitálů, který jsem si musel trošku vybojovat. Ale poslali mi třeba poštou knížku kytaristi z Manchesteru, prostě kdo tam hráli, a když jsem četl, že tam byl Segovia a byly tam prostě strašné hvězdy. A jako třeba 20 let, 30 let zpátky a ono to chronologicky pokračovalo a viděl jsem tam svoje fotky prostě z 2 koncertů, tak jsem si říkal, jo, tak to je pro mě asi jakoby fajn, že si na mě vzpomněli, že mě tam zařadili, protože to na ten koncert zapomněli. A je to pro mě i takový důkaz, že když jako člověk se za něčím jde, tak prostě tak se mu to splní, ale že mi to poslali poštou na moji adresu Leptáš 21, to mě úplně rozbilo. Jako. Jo, žádný e-mail, stáhněte si to, prostě normálně mi zavalili knížku a poslali mi ji dobrovolně, že jo, nemuseli to vůbec udělat. Já bych o žádný knížce v životě nevěděl. No a samozřejmě různý koncertní akce prostě s jinýma muzikantama probíhaly po Evropě, ale letos teda poprvé s takovým blázincem do té Brazílie. Ale tam bude asi zajímavý navštívit tu konzervatoř a jedu tam hlavně i se svýma notama, který jsem nedávno vydal a za pomoci, to bych chtěl zmínit, podpory města Prachatice, že mi podpořili finančně na vydání 24 preludí, takže ty tam prostě odvezu a předám je tam nějakému kytarovému oddělení se spoustu dalších not, který jako mám autorských. No. Takže to je takový můj motor. Jo, už jsem v kontaktu s jednou školou, tak myslím, že to proběhne. Kdyby si někdo chtěl podívat, kde jsem hrál, tak to mám na svých webových stránkách v archivu koncertů v historii. A tam jsem nedávno to musel řešit, protože se mě někdo zeptal, kde jsem všude premiéroval, nebo kde jsem hrál čtvrtonovou kytaru, že jeden student píše práci prostě o tom, tak jsem zašátral, tak jsem byl překvapený, kde jsem všude jako hrál tady tu čtvrtonovou hudbu. Pojízdný reportér Václav Malina děkuje za podporu rodinné firmě Liva Předslavice www.liva.cz.